Martine, děkuji, že jsi udělal na nás čas a že se s námi podělíš o svoje zkušenosti z TC Business School. Mohl bys se nám představit? Ahoj, já jsem Martin Kejř, pracuji v bankovnictví zhruba 15 let a v současnosti v České spořitelně jako projektový manažer. Proč jsi vůbec se rozhodl studovat? Tak asi hlavní rozhodnutí bylo to, že když jsem vyšel ze školy a šel jsem do práce, tak člověk má pocit, že ví všechno. Na druhou stranu po pár letech jsem zjistil, že opravdu to nejdůležitější, jak vlastně řídit lidi, jak se domluvit s lidma, vlastně nefunguje, to, co jsem se naučil ze školy. A byl to hlavní popud, proč jsem se začal dívat potom, jak se to vzdělání doplnit. Proč jsi vybral TC Business School? Co tam hrálo největší roli vlastně během toho tvýho výběru? Tak já jsem měl vedáčku několik škol. Těch kritérií toho výběru bylo několik. Od peněz, kolik mi to zabere času, práce versus škola, i určitá vlastně renomé, kredibilita té školy. A i forma studia, myšleno, co je, jakým způsobem vlastně ta výuka probíhá. Neměl jsi nějaké obavy před studiem, před začátkem? Tak asi největší obavy jsem měl dvě. Jedna obava, kde na to vezmu peníze. Druhá obava, jestli vůbec budu schopen skloubit práci, rodinu a vlastně školu. První obava se vyřešila tím, že jsem si se svým manažerem sednul a domluvili jsme se, že v rámci mého osobního rozvoje je možný, že firma vlastně moje školu zaplatí. A vlastně došlo k tomu, že ty projekty dopadly dobře a za těch x let jsme byli schopni prostě realizovat milionové úspory při realizaci samotného projektu. A druhá taková obava byl čas, který tomu jsem schopen věnovat. A myslím si, že TCčko docela rozumně kloubí ten čas vlastně na studiu, takže je možné to zvládnout standardně při práci a vlastně i s rodinou nějakým způsobem. Takže i tyhle ty obavy se, dalo by se říct, rozplynuly a bylo možné to prostě takhle fungovat. A když se zeptám na tvůj osobní pocit manažera před a po studiu? Tak určitě ten vývoj, myslím, že byl značný, protože jedna věc je to, že plně to moje očekávání naplnilo, neboť opravdu v tuhle chvíli se cítím jako manažer, který je schopen prostě řídit týmy nejenom v rámci prostě tady České republiky, ale mezinárodní týmy v rámci Evropy. A ty manažerské dovednosti, tak v tuhle chvíli se dá říct, že je na slušný úrovni. Martine, děkuji za rozhovor a budeme se těšit na další spolupráci. Já taky děkuji.